Mimo je dnes scénáristka a také autorka televizního seriálu Bohema Tereza Brdečková. Vítejte u nás dobrý den. Dobrý den. Bohema je teď v plném proudu. Díváte se. Uh, teď jsem neviděla ten díl druhý, protože jsem ho viděla mnohokrát, trojku asi už zase stihnu. <laughs> Zajímá vás, jak to lidé vnímají? Jak o tom mluví? No, zajímá, ale víte, on dneska prostě člověk má pocit, že někdy debaty ze čtvrté cenové skupiny se přenesly na sociální sítě a k tomu já teda pak nemám co říct, tak Lidi si můžou říkat, co chtějí a myslet si, co chtějí, ale některé ty názory jsou samozřejmě bolestnější než jiné, ale s tím se trošku počítalo. No. Hmm. Ne, mně jde o to, že to vlastně musí být pro interpreta nebo pro autora velmi dobrý pocit, když prostě vytvoří nebo spolu vytvoří něco, o čem se mluví, co vlastně s tou společností hýbe. Lepší než seriál, který by prošel jen tak, jako, jako že tu byl. Myslíte, že to společností hýbe trochu, to by bylo fajn? Já si myslím, že hýbe. Vy ten pocit nemáte? To neregistrujete potom. Víte, pro mě je to skončená práce. Já jsem to psala tři roky, další půl roku se to točilo, další půl roku se to stříhalo a vlastně cítíte to, že už je to vlastně za vámi, děláte něco úplně jiného a najednou boom. <laughs> Takže vás ruší teďka, jo. No, jsem vlastně už někde v tuto chvíli jinde, proto také pro mě velmi těžké interpretovat prostě některé ty dotazy, jak věci byly nebo nebyly a v čem spí vlastně Burian, protože já jsem to třeba napsala před třemi lety. To znamená, já potřebuju s historikem a s producentem čas, abychom dohledali, odkud to máme a tak dál, že to nemůžeme prostě vypálit z ničeho nic. Pochopila jsem, že když vás producent Jan Štern oslovil, tak už jste měla většinu příběhů nahozených. To znamená, že to nevznikalo pro film, že jste psala román nebo já jsem to psala, skutečně jsem to měla vymyšleno pro televizi. Akorát, že jsem ty příběhy, které se teda týkali fiktivní postav, jsem to měla tak jako nahozeno a čekala jsem, zrovna jsem se chystala, že se s tím vypravím na HBO. A se mi zdálo, že se to pro ně víc hodí. Hmm. A v tu ráno mě zavolala dramaturgyně Helenka Slavíková, ze kterou se léta znám a pracovali jsme s ní třeba pro Jiřího Mencla a říkala, že tam je o toto zájem, takže jsem to vlastně vytáhla už jsem běžela. To znamená, že to byla jakási fiktivní, ale prvorepubliková bohéma. Uh, ano, a jmenovalo se to kolaboranti v té mé interpretaci, což se jim nelíbilo. To není úplně vlídný název. No, mně se zdálo, že to sedí a byl to ironický název, ale samozřejmě, když potom jako pracujete pro televizi, tak ta ironie, on ne každý pro ní má smysl a už úplně stačí ta ironie, která tam skutečně je. Hmm. Když člověk vlastně bere do rukou, při, přistoupí na tu hru, že to budou konkrétní postavy a bere do rukou nějakou zodpovědnost vůči lidem, kteří jsou konkrétní součástí našich kulturních dějin, jak. Jak se v tom cítí? Já se v tom necítím samozřejmě dobře. Jo? Já si nejsem jistá, že to rozhodnutí bylo správné, nicméně, protože už to je tak, jak to je, a já jsem s tím souhlasila, že by to jinak nevzniklo vůbec. Tak samozřejmě za to kopu a skutečně si myslím, že na to člověk právo má. Zajímavá je jedna věc, že. Když si vezmete české století, protože Robert Sedláček je provokatér a ukazuje se, že teda kombinace nás je teda přímo třaskavá, tak když si vezmete české století, tam je skutečně velká řada věcí, které buď to byly jinak, vy teda rozhovor Masaryka s anglickými představiteli, anebo nikdo vůbec neví, jak byli. To je ten vynikající díl o našich představitelích v Moskvě v srpnu 68. Uh -huh. To je každému úplně jedno. Lidem je úplně jedno, co řekl Masaryk, ale lidem zjevně vůbec není jedno, co říkali čeští herci za první republiky, kde. No, anebo jaké mají povlečení v posteli. nebo jaké mají povlečení v posteli. <laughs> Mě by zajímalo, když se člověk na tohle připravuje, tak jistě přečte lecos. A to lecos, obsahuje i herecké paměti. Jenomže naše paměť je k nám samotným velmi schovývavá. Stane se někdy, že člověk narazí na různá protichůdná tvrzení jednou v těch pamětech, jednou v o něch a pak si říká, když to musí rekonstruovat, jak to tedy skutečně bylo? No, to se stává samozřejmě neustále. Jo. A jako já vlastně pracuju s paměti, já nepracuju, nejsem prostě historik, já pracuju s tím, co lidé říkají, co píší a pak si to s těmi historiky ověřuju. Oni říkají, Petr Koura, to se v žádném případě nemohlo takhle odehrát. A když je to člověk tak zkušený, tak ještě prostě většinou nabídne fakta, jak se to tedy odehrát mohlo. Takže ta korekce tam samozřejmě nějakým způsobem je. Jak byla ta otázka, přesně, promiňte? A, jestli člověk narazí v těch pamětech areckých. Na ty protichudné uh, věci. Že zde někde Štěpánek něco popisuje, co popisuje jiný herec a najednou jste úplně někde jinde. A říkáte si, tak co teda? Jak to bylo? Tak... Uh, Stává se velmi často, že oni popisují ta fakta stejně, ale jinak je interpretují. Že? E, ostatně já jsem teda 17 let točila pořad, ještě jsem tady, kde povídali to byl lidé. Pořad, jen tak mimochodem. byl to velice krásný pořad, ale právě jsem si velice uvědomovala brzo ty, ty meze toho, jo? že prostě, a to, a to je přesné, jako máte období 45 až 48, kdy se někoho zeptáte, proč jste tu zůstal? A ten člověk říká, no já jsem nemohl vědět, že Přijdou komunisti. A zeptáte se někoho no, jiného, proč jste odešel. Ten říká, no, to bylo přece úplně jasný, že přijdou komunisti. Ti lidé žili v jedné realitě, hmm. ale prožívali a viděli různé věci. To znamená, já to ne, neberu, že jsou to lži, ale že je to prostě pohled na určitá historická fakta. A to je prosím pěkně drama, že píšete o těch lidech, jak ty věci vidí. Jo? Já ne, ne, nepíšu ani dny zrady, ani osvobození Prahy, abych prostě kladla jednu po, pohlednici za sebou. Já píšu drama. Petr Koura historik, vám byl tedy k dispozici i tady během tohohle seriálu, během Bohemy? No samozřejmě, to by bez něj vůbec to bylo nemyslitelné. Mluvila jste s ním o tom, jak je možné, že vlastně od té prvorepublikové společnosti, která měla v sobě tu masarykovskou noblesu, se během 15 let dostavila taková devastace? No tak to Tě, právě je ten proč to co se stalo. No to je jaksi souběh událostí. O tom ten seriál jako je, to byla teda jaksi má myšlenka, producentová myšlenka, režisérova myšlenka a vlastně Petr tam byl proto, aby to jako dokladoval. To je vlastně syndrom vařený žáby, že, jo, že prostě... Se uh, vaří pomalu. Vaří se pomalu, jako přijde Mnichov a v ten seriál je tím zneklidňující, že dneska taky se pořád něco děje a vy nevíte, jestli to postupuje k nějaké katastrofě a nebo jestli je to normální životaběh, že to je pravda. A tak stejně tak prostě Mnichov samozřejmě... Byme tomu, řada lidí, většina třeba chápala jako naprostou tragédii. No ale když už se stal, tak mnoho lidí si řeklo, no ale tak Němci tady byli vždycky, vždyť se s nima nějak dohodneme. Prostě jsou taky slušní Němci, že jo? A tím pádem vlastně nějakou dobu se tak jakoby prostě zrovna nic nedělo, když člověk nebyl žid, když nebyl demokrat a tak dál. A teprve teda, když přišel Heidrich, tak nastaly ty pravý problémy jako absolutní katastrofa, že jo, se vším, co, co k tomu patřilo. A lidi se začali bát a prostě z toho strachu, který jenom na chvilku povolil po válce, a rychle se zase vrátil z toho strachu. Vlastně se ta společnost změnila. Máš tatínek v době, kdy byly zavřené vysoké školy, pracoval na Barandově. Jak on vzpomíná na tu dobu? No, on pracoval v Lucerna filmu, Lucerna v distribuci. Filmu. Dneska by se tomu řeklo, že pracoval v oddělení PR. Někdo ho tam dohodil, on prostě chodil mezi melantrižské intelektuály a měl rád film, tak někdo ho tam jako dohodil. A On začal psát teda paměti, začal je psát, ta knížka se jmenuje Pod tou starou Lucernou, právě o tomto období, ale dál se teda nedostal, než k tomuhle bře zemřel a e, samozřejmě, jak víte, prostě v Praze bylo zázemí, nebombardovalo se, takže jako panoval samozřejmě nějaký jako latentní strach, ale zároveň ten film teda šlapal na plné obrátky. Jeho pohled na tu Lucernu, na Miloše Havla, na celý ten film je přesný a on teda hodně taky k tomu si nastudoval a je teda také značně ironický, protože už on tehdy viděl ten neuvěřitelný kontrast mezi tou rostomilostí těch filmů a teda tou hrůzou, která se odehrávala. Že? Hmm. Použila jste hodně z toho, co vlastně je v těch tatínkových pamětech nedopsaných? Nemnoho, ale snažila jsem se o tu atmosféru, o, to, o ten pocit toho mladého kluka, který najednou se dostane teda jako k filmu a vidí, jak je to úžasné, jak to všechno šlape. Zároveň prostě ten hrdina. Pardon. Zároveň ten hrdina, ten Arnoš Džák, který ten příběh vypráví své dceři, je skutečně kariérista. Prostě když už se k tomu filmu dostane, tak nejdřív dostane možnost být v odboji, to je velmi statečné. No ale potom po válce, když má možnost vyjet, posadit se na místo těch, kteří museli odejít, tak to teda bez jakýchkoliv skrupulí udělá. Že? Hmm která z hereček obloudila vašeho tatínka, protože ve filmu to začíná s krásnou Judith Bardoš. Ale to není vůbec jako žádná biografie, to skutečně to tam zkouši. je použit prostě jenom motiv, ale když už o tom mluvíte, to je velmi rostrná. já si vzpomínám, existuje teda několik fotek, kde můj otec velmi toužebně hledí na Silvu Langovou, kterou doprovázel nějakou dobu, ale myslím, že ona s ním dostra cvičila. Otcovi vzpomínky přinesly vám i osobnost Miloše Havla. Já se přiznám, že to byla tak osobnost, která pro mě ještě do interview s Jaroslavem Pleslem, který ho ve filmu hraje, byla poměrně utajená. Proč vlastně tak náhle ten člověk zmizel? Proč se za ním zavřela voda po po válce? A podle mého názoru, protože se všichni za to jednání stydili. Všichni ho znali, jak teda uvidíme i v Bohém, bylo zapotřebí ho odstranit, přestože už byl úplně bezmocný, ale nechtěli na něj koukat, aby se necítili špatně. A tak vlastně přesvědčili režiséra Elmara Klose, který o tom vypráví ve svých pamětech. A měl částečně vystudovaná práva, aby tuto teda špinavou práci vzal na sebe on, což on učinil. Prostě filmaři měli vlastně takové etické komise, které samozřejmě mohly výsledek šetření předávat soudu, ale hlavně mohly rozhodovat o tom, kdo smí pokračovat v tom filmovém oboru. Ono to vlastně u nás nebylo tak a to je důležité vidět. My jsme byli jediný stát, kde kinematografii neznárodnili komunisti. Mm -hmm. Jo, vlastně to byl plán, který existoval už z války, Měl prostě své ekonomické opodstatnění, protože jsme lingvisticky omezené teritorium a ten Havel plným právem předpokládal, že i po tom znárodnění on tam bude hrát jednou z klíčových rolí. Místo toho se dočkal teda odkopnutí a skončilo to teda jeho emigrací. A podle mého názoru, že ještě v okolí mého otce se pohybovali lidi, kteří s ním velmi důvěrně spolupracovali. Prostě to se vám může stát, stalo se to několika českým osobnostem, nevím, spisovatelce Miladě Součkové nebo tak, že ty lidi normálně zmizeli v horizontu a ne, že jako je vymažou ty komunisti, nikdo o nich nechce mluvit. Jinými slovy, uklízíme své špatné svědomí? Přesně tak. Mm -hmm. Vy jste říkala, že byl i komise, kdo smí pokračovat v té jaksi filmařské práci a kdo ne. I ty uvidíme v Bohémě. Je tam komise, kterou režisér Ermal Kross, což byl velice slušný a noblesní člověk a on se necítil dobře potom prostě po této epizodě s tím Havlem a on udělal to, že si to celé zapsal co se tam odehrálo? No co slovo říkal, od slova, téměř. slovo od slova a uveřejnil to tedy ve svých ve svých pamětech a tato scéna je teda převzata poměrně věrně. To znamená téměř úplně ano, tak jak bylo. Uh, Otakar Vávra, uh, to je osobnost, která se ve filmu objevuje, nicméně, jestli jsem pochopila dobře, je to váš pedagog z FAMU. No samozřejmě, jaký byl? Tak to byl jediný člověk, který nám tam ještě něco řekl, že z, těch, z té strašlivé garnitury, která tam teda řádila na přelomu 70. a 80. let, to byl pořád jako velký režisér, který něco uměl. Vávra se filmu naučil koukáním na jiné filmy, na velké filmy, takže nám pouštěl prostě filmovou klasiku, pak nás nahnal do třídy a strašným hlasem řekl a teď mi řekni, jak to bylo udělané. A musím říct, že teda lepší způsob, jak analyzovat filmy, vlastně vůbec neexistuje. Hmm. To znamená, byl dobrý pedagog. No, samozřejmě. Uh, byl vynikající režisér. A jak se díváte na sporné filmy jeho kariéry? Uh. Tedy otázka, on žil velice dlouho, že? A všimněte si, je velmi zajímavé, že když ta kinematografie byla svobodná, nějakým způsobem zářila, tak zářil i Vávra. Když vezmete takový film jako Romance pro křídlovku, což je to s 67-68, Kladivo na čarodějnice, tak to je jeden Vávra. A druhá věc je, že on chtěl pokračovat i potom. No otázka je, jestli to uškodilo spíš jeho reputaci nebo těm divákům. Ty filmy navíc, když se na ně podíváte dneska, tak jsou skutečně pořád velmi dobře udělané ten film příkladně o Karolině Světle existuje, ale nakonec i ty vlastně režimní filmy, ty dny zrady a tak dále, jako při, když si člověk teda uvědomuje prostě co této ideologickou jaksi pochybenost, tak je to prostě jako režimně samozřejmě vynikající práce. No a Jan Hus, jako dneska, když si pustíte, tak to je opravdu krásný film. Kdybyste se mohla ještě na něco zeptat, tady právě z těchto dilemat zajímalo by vás to nebo vůbec byste to s ním neřešila? Já asi bych to s ním neřešila, protože víte, já mám zkušenost právě třeba z natáčení toho pořadu. Ještě jsem tady, že lidi vám prostě řeknou, co chtějí. A co to určitě taky znáte. A o čem nechtějí mluvit? Například, jestli náhodou si nemyslí, že to trošku přehnali s tím, s tím prostě taháním čerta za vocas, to vám neřeknou. Mezi celou tou plejádou, a teď jsme odskočili k úplně jinému pořadu, bohužel k pořadu, který už v české televizi není, k pořadu ještě jsem tady, byl někdo, kdo byl odzbrojícně upřímný? k vám i sám k sobě. To člověk pozná. Ano, obecně za to víte, odzbrojícně upřímné jsou ženy, zatímco muži mají velkou tendenci zametat svoji minulost pod koberec a říkat, že vlastně se nic nestalo, že tam nebyli a že to neudělali. Zatímco ty ženy velice upřímně vám řeknou, já byla tak blbá, jak jsem u těch komunistů mohla být. To jsem teda zažila mnohokrát. Ale byl jeden člověk, který byl úplně odzbrojící, je to poměrně neznámá figura, bohužel, a to byl pan Hájek, tuším se měl Jiří Hájek, není to teda samozřejmě ten, ten, ten ministr zahraničí, to byl svým přesvědčením jako hluboce věřící komunista, který eh, o tu víru vlastně nikdy nepřišel, který ho málem popravili nacisti, potom viděl prostě zastřeli člověka ze za sovětské okupace a ten se prostě ke všemu, ke svému zoufalství a tak mluvil o tom skutečně způsobem, že to jako člověku tekly slzy při tom natáčení. Ale není takových lidí moc. Může nějakým způsobem vaše zkušenost s vypravěči z pořadu Ještě jsem tady, který bohužel už Česká televize nevysílá, pomoci scénáristce v Bohemě? No, to určitě může, protože uh, jednak je to velká škola lidská. Podívejte se, ty pořady jsou nedohledatelné dneska, to by člověk musel. Něco prostě tam ještě asi... je, ale bohužel je tam toho velmi málo. Já s tím musím něco časem udělat, že se mi zdá, že je to hrozná škoda, ale e, ty lidi, vlastně víte, že lidi jinak mysleli, jinak mluvili, a uvědomujete si, co s nima, co udělá s člověkem nějaká historická situace. To není všude, jo, vlastně ta střední Evropa nebo prostě Československo je v jistém smyslu jako laboratoř Evropy, co se stane prostě když, jo. co se stane, když se člověk snaží přežít a především. Já si vlastně myslím, nebo to dilema, který my řešíme všichni dneska, je, že já si myslím, že přežívá se tak, že, že, že žijete. Jo. A teďka je otázka, čím ten život chcete zaplnit, právě třeba za okupace. Vy můžete buď prostě bojovat, um, ona to každý není, no ale potom i třeba Václav Havel říkával a spoustu lidí odrazoval o disidentské činnosti, že říkal, prostě někdo musí taky fungovat normálně. Jo. A přesně ti lidé, pak jsou samozřejmě nějaký zrádci nebo tak, ale většina lidí a vlastně u nás prostě se tím ty věci vyhrávaly, takhle se přežívalo, prostě opravdu jako vyhrávala tím bohužel jako Švejkovským to chce klid, jo, že se snažili za každou cenu rutině prostě dělat stejné věci. No a ti naši hrdinové v Bohémě, stejně tak jako ti lidé, kteří jsem vyslechla, prostě proto ještě jsem tady se snažili normálně žít za velmi těžkých okolností a to je to, co říká vlastně Vladislav Vančura v tom prvním díle, že to taky může být statečnost, jo, hmm. normálně žít, jenomže se může stát, že to někde přeženete teda. Víš, že zaměstnáváš Židy a komunisty? No jako techniky a dramaturgy, to se může. Ty to můžeš, to si uvědom. Jestli do toho rádia nepůjdeš a nezahraješ jim to, tak zavřou divadlo, pak tebe, pak mě. Jaroušku, když do toho rádia půjdu, to je jako kdybychom tu ty Židy a komunisty neměli Není nám zlé. Tak bychom těm Němcům mohli víc stříct, jako oni nám. Tak to je dialog Jaroslava Marvana a vlasti Buriana, tedy Davida Novotného a Vladimíra Javorského, vynikajících herců v seriálu, alespoň já to tak vnímám. Jaké to je, když vlastně člověk nemá soudit své postavy a potřebuje se nějakým způsobem do nich vcítit? Zejména, když jsou to chlapy. Ale žena. já nevím, já prostě si myslím, že mužský umím i líp. <laughs> <laughs> Ale či my jsme, nevím, že asi jako člověk prostě s mužem je jako lépe pozoruje. My jsme měli s Robertem Sedláčkem na to téma zajímavý debaty, že on na jednu stranu byl rád, že má konečně scénáře, že jsou nějaký ženský, který jsou živoucí a jsou zajímavý a tak. Uh, protože muži scenáristi neumějí většinou psát. A, a, na druhou stranu říkal, no ale teď mi řekni, co mám dělat, když ty tvoje ženský jsou tam všechny takhle silné a morálně navýši a ty chlapy tam prostě uh, dělají jako jednu, jednu odpornou věc za druhou a tak prostě morálně, uh, morálně haprujou. Ale já si myslím, že je to tím, že ti muži jako velmi často byli vystaveni, prostě by, byli víc veřejní osobnosti a byli prostě vystaveni těmto tlakům. Že? Jo? Pani Burjanová uh, jako, jim vystavena prostě Nebyla tolik, ta toho vlastu akorát následovala. Takže to si vlastně jenom takhle hrajete vlastně s tím s tou hranou, na který ten, na který ten člověk se pohybuje. Že? Jako ten Burian, ta postava se k tomu velmi hodí, protože on je opravdu jako dítě. Že? Víte, čeho bych se asi bála na vašem místě? Já bych se bála toho, že lidé, kteří si pustí ten seriál, budou to, co tam interpretujete, brát jako, jako daný fakt prostě nebudou si zjišťovat, jak to doopravdy bylo, ale nějakou z těch fikcí vezmou za svůj. No ale to by se člověk pořád musel bát a nikdy by nic nenapsal. Já už jsem někde říkala, dostala jsem za to vynadáno, že jsem v dětství milovala tři mušketýry a že mě to přivedlo k zájmu o francouzskou historii a prostě 17. století obecně v Evropě a tak dál. Protože mě, prosím pěkně, a to mě bylo sedm a zrovna jsem se naučila číst, vůbec nenapadlo, že tomu mám doslova věřit. Já jsem si vůbec nemyslela, že kardinál Richelieu poslal tři mušketýry k lordu Buckinghamovi, aby přivesli závězky. Já jsem se šla, prosím, podívat, kdo byl kardinál Rišelie. Takže si myslím, že tohle je normální postup u člověka s maturitou a každému bych to doporučila. Měli jsme tady ukázku vlastně Burjana. Jak se vám líbí, to, co předvedli čeští herci na Bohemě? To je naprosto úžasný. Totiž stop, jako to je ten pravý problém, ti herci. Když si vezmete, právě, že by někdo řekl francouzskému herci, aby zahrál Žána Gabena, to je velký problém, protože jako slavný herec si tím opravdu může zničit kariéru a může ho i zahrát dobře, protože všichni řeknou, že je dobrý ten náš Franta, ale prostě Gaben to není. Gaben. A tady vlastně, což je zásluha jak těch herců, tak Roberta, způsob, jakým on je ved, způsob, jakým oni jsou nalíčení, jak tu postavu prožívají, aniž by nutně museli e, jí být podobný. Považuji za opravdu důkaz, že není pravda, že nejsou u nás dobří herci, jak se někdy zdá, u nás nejsou ty dobré příležitosti. Připadá vám někdo absolutně inkarnace toho dotyčného? A tak jako u toho pana Javorského to samozřejmě je, on taky řadu těch dialogů si připsal, spousta toho přidal, spousta toho předělal. A to vy dovolíte jako scénáristka? Ale no tak samozřejmě, to vlastně opravdu ten scénář, jak říkávala Ester Krumbachová, to je recept, to je návod k použití, jo, tam jako já jsem samozřejmě byla nešťastná, že z toho vypadly nějaké jako linky celé a jako optimistické a něco, nějaké věci jsou tam jinak, ale jako v zásadě tam zůstala ta síla, jo, já jsem vlastně vždycky napsala nějaký scénář a buď to, to nevzniklo vůbec, nebo to bylo, ale úplně jinak. Potom a co z toho vypadlo, co vás mrzí? No tak tam byla, a to já právě pořád doufám, že třeba nám bude dána udělat pokračování, tam byla v posledním a předposledním díle velmi zajímavá linka s mladou Věrou Chytilovou, která se vlastně dostala do Prahy tak, že hledala svého snoubence, který byl zatčen že jo, v Bartolomějský. A ona tam vlastně nakonec zůstala s ní jenom taková. Byla to celá strašně složitá zápletka. Vypadl tam konec, vypadl tam konec s jednou postavou, která tady se jmenuje Vokolek, což je skutečný Emil Sirotek a já jsem ho přejmenovala jenom proto, že jsem měla jiný konec v šestém díle. Ten konec úplně prostě vyletěl, ale na to nemáte vliv, protože to je strašný fofr jako co No a bude Bohema pokračovat? Vy byste to mohli dotáhnout až k antichartě? Já bych to ráda dotáhla tam, kde to začalo, asi, nebo prostě k roku třeba 1970, ale o tom opravdu nerozhodujeme my a teď to nešlo udělat, protože to je úplně produkčně celé jinak. Že jo? Jiné kostýmy, jiná technika a tak dále. My jsme museli přeci jenom prostě pracovat s tím, jako trošku ze stejný materiálem. Mně hmm. jde spíš o to, kdyby se to vlastně stalo, tak dojde na to, že spousta herců ještě může čistě teoreticky vidět sama sebe, jak je hraje někdo jiný, nebo spousta osobností. No, spousta režisérů, že to by bylo. Jiří a musíme najít nového mladého mensla tak. A to by teprve bylo prostě řečí, že tatínek takový nebyl, maminka tohle neřekla. No. Píšete to? Ale ne, no to musí prostě nejdřív tohle proběhnout a pak musí se zjistit, co si o tom televize myslí, do toho je nová volba ředitele. Ale musím říct, že ta televize je úžasná v tom, že když už to takhle chtěli, tak skutečně prostě drží s náma basu, že, si prostě uvědomují prostě, jak, to, jak je to na hraně, jak je to složitý. Ještě jedna důležitá otázka, teď už úplně mimo bohému. Váš tatínek by se dožil letos 100 let. Plánujete něco, co ho připomene? No, plánujeme, budeme dělat velkou výstavu na Chvalské tvrzi, na Chvalském zámku tedy v Praze, jako celoživotní dílo. A hlavně na to se hrozně těším, to teď natáčíme s dokumentaristou Miroslavem Jankem o něm, o něm celovečerní film, vlastně dokument. To znamená, vy jste scénáristka, on je režisér. No, my se známe vlastně skoro celý život, on je samozřejmě režisér a my si o tom tak povídáme, já i tak něco napíšu, ale tak je to prostě kráčíme spolu tím filmem, abych tak řekla. Já se na to moc těším, že je to velký mistr. Je to těžké vyprávět příběh svého tatínka a snažit se se pohybovat v těch reálných intencích. Tak já jsem to už udělala dvakrát, já jsem napsala velkou monografii. potřebovala. Ne, já jsem napsala velkou monografii knihu, že jo. A tam jsem prostě musela vlastně to pojmout tak, by se to dalo číst jako příběh. Já jsem vlastně tehdy přečetla spoustu, protože nejsem první, kdo tohle udělal. Jo. třeba Jiří Mucha psal Alfonsovi, existuje krásná monografie režiséra Žána Renoara Augustovi, takže prostě z těchto těch pamětí, co psali ty děti, jsem jako, jako by chytala mustril. A když člověk ten mustr chytne, tak je to spíš příjemné. Jsem zvědavá na výsledek. Tereza Brdečková, spisovatelka, byla hostem radiožurnálu. Děkuji za váš čas, ať se vám daří. Děkuji vám pěkně, naschledanou. Lucie Výborná od mikrofonu se loučí, přeji pěkný den, ať se daří i vám.